se mnou chtěl jednou natočit 13. komnatu, tak jsem nadšeně souhlasil pod podmínkou, že nebudu mluvit o sobě. V tom 19. století prakticky každý popis země téměř povinně i u těch geografů znamenal, že tam byla kapitola nebo aspoň několik odstavců, jak se charakter krajiny odráží v charakteru lidí, jo, v té duši toho národa. Vždycky tam byly takové poznámky, jako Alpy nedali Švýcarům nikdy nic zadarmo a proto ani Švýcar vám nedá nikdy nic zadarmo. Česká krajina, moravská krajina je melodická, je poetická, je to hodně slyšet v hudbě těch malých mistrů, barokní mistři a ještě mistři 19. století. Ono je to víc věcí, co vytváří ten dojem z té české krajiny, té tradiční. Je tam vždycky jako kousek Pána Boha. Jo? Je tam jako celá řada věcí a ten humor je jedna z nich. A humor je vlastně způsob, jak se přenášet přes nepřízeň osudu. Takže některé národy to mají prostě řekl bych tak jako jemně zpracovaný, jako třeba Češi, ale ten český humor je třeba hodně podobný humoru severoamerických indiánů, který to taky neměli snadný. Jsou velký srandisti indiáni. Jo, jako víc než si myslíme. Ten smysl pro humor je prostě jako hrozně velký. To zjistil John Wayne, když dělal nějaký takový ty svý westerny, že jo, tak oni ho indiáni měli rádi. Wayne pak promítal ty filmy, takový ty slavný, že jo, prostě těm Navahům a ty se hrozně smály na místech, které vůbec nebyly jako k smání. A pak se ukázalo, že oni jako si to užívali, jo, a třeba na sebe navažsky pokřikovali, ten blbej kovboj se zase netrefil, jo, a takový, a měli narážky prostě. Jo, co se děje v té navaštině. A ty indiáni žijou, aspoň podle dokladů lidí, který k jazykům rozumějí, tím, že vytvářejí neustálý slovní hříčky. Ale pak ten jazyk taky vytváří základ identity, že některé věci se dají říct, nebo se dá jim říct jenom v rámci prostě toho jazyka. A když ty jazyky odcházejí, tak ty indiáni to vnímají jako konec vlastní kultury. Jedna z těch věcí u těch indiánů, co jsem se tam jako naučil, je, že musíme zjistit, kdo jsme. Průběžně zjišťovat, kdo jsme a stávat se. V okamžiku, kdy se ptáte, tak to sice nějakou dobu trvá, ale ty odpovědi dostáváte taky. Takže často, když nevíte, stačí se dlouho vytrvale ptát a hledat a dřív nebo později prostě se stane něco, pokud člověk není úplně odtržený teda od světa, od sebe. Přijde nějaká knížka, nějaký člověk a něco někdo mimo řekne a vy víte vlastně, co máte dělat.